počkejte, nebojte, po sněmovních volbách. Budeme tři na všechno. To bude všechno jinak. A my vás jenom nechápte. Ale já tam s váma být nechci, jo. A kam budete? No do Londýna samozřejmě. Kde kam jinám? Založit v televizi Svobodné Česko. To snad ne, to snad nemyslíte vážně, že... A tam bude, a tam budete vysílat ty samé lživé informace, jo. Tak to je skvělé. Ano, mám ho tady, jsme ready. Tak, to by jiná špička. Ale pojď sem, prosím tě. Pojď sem, jo. Zvuti si sem. Děkuji. Jdu. Ano, ano, mám tady prvního místopředsedu ODS Martina Kuba na místopředsedu. Dobrý večer. Hezký večer. Řekněte prosím, jednalo dnes grémium ODS, jaký je výsledek? Gremium ODS zasedalo, bohužel vycházíme z informací, které v této chvíli máme a není jich úplně příliš, takže Gremium ODS plně respektuje právo policie na nezávislé vyšetřování a nabízí orgánům činným v trestním řízení plnou součinnost. Já myslím, že by bylo dobré, když chcete dělat nějaký přenos, tak abychom si zajistili, aby mě vůbec bylo slyšet, pane redaktore. Mám pocit, že to je trochu problém, pokud veřejnoprávní televize potřebuje toto přenášet. Nicméně, pane místopředsedo, ti lidé jsou tady na ulici a my s nimi opravdu nic neuděláme. Já tomu rozumím, možná bylo lepší, že jste mi měli říct, že bych vám to řekl někde jinde. Gremium ODS také doufá, že vzhledem k závažnosti celé... Myslela vážně? To jste fakt myslela vážně? Škoda, jsem tak slušný. Tak bych vám to vzal a rozmátil tu vaši kameru za to, co jste teďka řekla okolo. Jestli si myslíte, že já jsem zkorumpovaný. A pak se prosím tě vždycky vykypujte! Pak se vykypujte, protože já pak slyším vás nevykypovaný. Ještě navíc k tomu všemu. Vážení, já vás všechny moc prosím, tam teď je Bezpečnostní rada státu. Nedělejme nikomu zbytečnou zámitku k tomu, aby to šlo jinou a násilnější cestou, než jak to je. Potřebujeme vás venku a ne vedmi. Jestli byste neměl... Že mám opravit kravatu trochu? Jestli byste v té albe neměl zůstat. M20. Já vám tu kravatu rád ukážu, nebo vám ji i klidně dám. Já tu trikoloru nosím pořád. Máte pravdu. Já si myslím, že pan Varta to dneska nosí. Asi nebyl mi jenom zprostřed. Já ji nosím, myslím, taky dost dlouho. Podívejte se na mě. Pane Varta, my vám věříme. Děkuju. Tak jste měl takové vyjádření tady na Klárovi, tak jsem fakt tehdy čekal, že na konci řeknete. A v tuto chvíli AVL přebírá vládu na tomto zemi. A pak to tak bylo, tak jste vysmáli, že jste státnicí. A já jsem očekával, že v tu chvíli to pochodu snad má to jiný. Ale jeden můj známý mi říkal, že byste neodstartovali, protože jsou zrezavěz. Jakoby, takhle, ne.